Finále kategorie 12 let a vidíte Matěje Pavku, Benis Krupka v tom českém národním dresu, jak jede na první místě, stejně tak jako posledních pár republik takhle dopadl Ondra Luxie, ale mu určitě velkým konkurentem a adeptem taky na nějakou medaili Ondra Lux, favorit Brno zatím na místě druhým a Matěj Pavka určitě na tohle úplně nebyl zvyklý, že měl ze zády závodňáka hned i v Čechách, ale Ondra Lux jede zatím parádně. Třetí místo Honza Frýček, který ještě odráží útok závodníka s číslem 154, který byl Adam Sedláček. Takže čelo závodu Matěj Pavka teď už jasně dominuje na prvním místě a jede si pro další prvenství, tentokrát v českém poháru Benátkách. Viděli jsme Honzu Strýčka, teď nám zautočil ještě na třetí místo a druhý Ondra Luxa, Honza Strýček padá. Tak to je bohužel